Dobrý den, jmenuji se Boris. Od roku 1983 pracuji na projektu sousedství pro jednu nejmenovanou firmu. Ten náš projekt byl v roce 1996 úspěšně dokončen a moje práce oficiálně skončila. Momentálně to dělám sám pro sebe, aby zůstal ve formě. Poslouchám, koukám, píšu, dělám poznámčičky. Takže tady toto je moje pracovna. Odsud můžu sledovat celý okolí. Mám na to několik kamer, jak to vidíte tam. Ty mě dávají vizuální záznam. Mám tady modernější věci a mám tady věci, které mám strašně rád. Například a tady ten stroj, už jsme spolu hodně dlouho. Je to důležité mít to celé nahrané a poznamenané a pak je čas to zpracovat a dát to do nějakých souvislostí. Co vaši sousedi? Myslíte si, že vědí, co děláte? Ne, doufám, že ne. Často si vydáme. Co jim Chodí mi říkáte, se že? na navštívit tady to místnost jako kumění pro hosty. Co je jaká osobní svoboda? No, víte, Čemu se bojíte? osobní svoboda nese se sebou určitý zodpovědnosti, na které běžní lidi ještě nejsou připraveni. Interesná. Lidi jsou fakt docela naivní a vůbec netuší, k čemu taková věc může být. Tak. Můžu se vás na něco zeptat? Ano, pardon. Co jste se vlastně dostal do těch bytů těch sousedů? Jak jste tam jako umístil ty štěnice? To je takové moje malé obchodní tajemství, o tom bych nerad mluvil. Jste třeba k ním přišel na návštěvu nebo? Navštěva, dárek. Ta technologie dneska je fakt kouzelná. Když jsem začínal, tak to bylo mnohem složitější. Tohle to dneska může být takhle malý. Je to úžasné. Není to jenom o technice, je to ještě o lidech. Mně to zatím stačí, když pak něco přikoupím.